Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák, zvaný Testigur. A takhle při úterku mám pro vás další video. Hele, dneska to vypadá, že konečně začne být trošku hnusně, což je super, začaly prázdniny, tak jako proč by nemohlo dětskám pršet, že? Ale tak takový je život. Nic lidi, pojďme na to, protože nás čeká fakt moc hezký téma. Hele, minulý týden se vydal video o tom, jak se Filip vyjadřoval ve spojitosti s tím výročím Milady Horákové, její justiční vraždy. Hele, na Slovensku mají takový, jo, něco, jak my máme, sorry, jako, tak tam mají skutek se nestal, jo, že prostě vždycky nějaká korupce, něco, prostě cokoliv, jo, nějaké hrozné bordel, jo, oni to jakože vyšetřují a pak jako do a na tiskovce řeknou, že ten skutek se nestal, že to je celý blbost, jo. Tak mám pocit, že někteří mají pocit, miluju tady tyhle, to se mi občas daří, že jako ta Milada Horáková, že se to jako taky nestalo, jo, že ten procesní a že to všechno, že to jako nebylo, jako jo, a že ona byla bez tak, jako že si to zasloužila, jo. Já si to jako nemyslím, že by někdo za svůj politický názor si zasloužil zemřít, jo, že to jako si tak jako myslím, že by mohlo být tak jako je základ, na kterým bychom se snad mohli zhodnout, a když se na tom nezhodneme, tak jako víte co, asi tak, no. Jo, budu se snažit být nevulgární. No, nicméně, Filip prostě něco řekl a já se naseru. No a pak prostě Marta přijde do DVTV, no. Rudá Marta byla u Drtinové. Ach, bože. A to si pak říkáte, že ten Filip je vlastně super, jo, že to je prostě, vidí, on je v pohodě, jako on je v pohodě. No Marta se rozvykládala, jo, jako to, prostě, když tak se na to podívejte, jo, jako, ach, bože, všechno, nebudu se rozčilovat. Hele, ale co mě zaujalo, tak prostě ta Drtinová ji neustále tlačila k nějakému srovnání současné režimy, minulé režimy. A tak ta Marta jako teda jako asi tak jako vrchol toho, co bylo, že jakože je fakt, že je potřeba víc komunikovat s těma občanama, a před tím 89. jako sice komunikovali, jo, komunikovali, ale všechno jde zlepšit, jo, takže líp komunikovat, jo, prostě dobrý den, prosím vás, mohli byste na nás přestat střílet, když chceme opustit tady tohle komunistické vězení, jako tím myslím tady tuhle krásnou Československou socialistickou republiku. Ne, nemohli. Tak jako asi to líp komunikovat je, no to v žádném případě, to by nešlo. Hele, lidi, já nevím, jako já nevím, prostě ta debata tady o tomhle mi přijde tak hruzostrašně zvrácená, jo, protože ona Drtinová jí řekla, 150 lidí bylo zastřelených jako na hranicích, jo, a Marta jako, hele, ale prostě kolik pohraničníků jako, jo, zahynulo při obraně naší hranice. Tak proč tam do prdele dávali ty dráty, jako jo? Jako ty dráty tam nebyly, aby nemohli sem, ale aby se nemohlo ven, jako proto tam byly ty dráty, jo? A OK, byla tady železná opona, byl tady nějaký prostě svět na západě a svět na východě, kteří teda spolu bojovali, protože jo, ten svět na západě chtěl zničit ten svět na východě. Zničit jakože prostě, že by jsme se tady neměli tak skvěle a měli bychom se tak hrozně jako na tom západě.
Hele, já nevím, já fakt nevím, jako nevím, který ten svět, jestli to bylo lepší na tom západě nebo na tom východě, protože někdo určitě napíše, že jsem nežil v té době, jo, jako fakt, já, OK. Ach, božínku, no, jako, fakt, já nevím, mně to přijde úplně zvrácený, jako my jsme tady ztratili jako republika cca nějakých 8 let, ne, kecám, 6 let, 7, to je jedno, nacistama a pak jsme prostě tady ztratili nějakých zase 40 let nebo 45, nebo já nevím, komunistama, jo, a já nemám co k tomu říct, jo, prostě to, já, no ale OK, prostě Marta si to myslí, hele, v pohodě. No nicméně, furt se jako srovnávalo, jo, tenhle režim, ten minulej režim, jo, a prostě tady o těch jako umírajících bezdomovcích, jo, a tak dále, jo, jako ta klasická story, což je hrozný, jako to je samozřejmě hrozný, jako jo. No ale ta Marta, která říkala, že v žádném případě nejde porovnat ta péče o ty zdravotně tělesně postižený před tím rokem 89 a potom roce 89. A že před tím rokem 89 to bylo mnohem lepší, jo. Lidi, já vám něco řeknu, jo. Já jako fakt, protože já jsem ten člověk, který tak nějak jako, ono to možná na mě není poznat, ale mám jako fokus právě na tady ty slabší. Hele, jako, když si vezmu, kolik se toho prostě jako udělalo, jo, jenom pro to, aby ten člověk, který je tělesně zdravotně postižený, byl v pohodě, aby mohl co nejkvalitněji žít, jo. A jako já neříkám, že se dělá dost jako v současné době, jako mohlo by se na ně myslet víc, souhlasím, jo, jako v každém případě, jo, ale pořád jako to zaměření, jakože vždycky se musí myslet, prostě je potřeba, aby se v každé společnosti hlavě myslelo na ty nejslabší, jo, na ty nejohroženější, jo, děti, staří lidi, tělesně zdravotně postižení, jo, a jako jestli mě někdo jako chce říct, jako, jo, že jako za těch komárů tady toto bylo na lepší úrovni, tak je jako fakt už jako vymletá hlava, jo, jako opravdu, ty problémy, co byly se zháněním léku, ty problémy, co byly se zháněním pomůcek, jako já když si pamatuju, protože mám velice dobrýho kamaráda, který prostě má krona, jo, a jako jaký sračky, OK, uznávám, že spojení má krona a jaký sračky s tím měl prostě za totáče, jo, asi není příliš hodný, ale to, jak nehorázně dopředu šla ta péče o tady tohle, jo, a to jako to není tím, že věda jde dopředu, jo, ano, samozřejmě, věda jde dopředu, ale to je prostě tím, že fokus naší republiky přestal být na výrobu tanků, jo, a na počet hektarů sklizených a podobný ukazatele, který jsme slyšeli každou chvíli prostě v televizních novinách, ale šel právě tady na tyhle věci, jo, šel na to zdravotnictví, jo. Když si vzpomenu jako gamanože a tak podobně, jako jo, prostě, protože to bylo pro ten východ jako absolutně mimo, jo, to prostě tady jako
jako republika nemohla nakupovat gamano, že, když potřebovala valuty na to, aby se kupovali nevím co, jo, prostě, ale jako ne rozhodně, že by to šlo do rozvoje společnosti, jo. Toto jako fakt, že ty křivky délky dožití, jo, který prostě jsou v tom západním světě kontinuálně jdou nahoru a u nás prostě taky šli, jako neříkám, že teď jsem se nějak rozostřil, neříkám, že před tím 89. jako, jo, prostě ta křivka šla dolů, jo, jako taky šla nahoru, ale to její stoupání bylo podstatně menší a po 89. to prostě vyletělo takhle nahoru a že doháníme, jo, ještě jsme to teda úplně jsme je nedohnali, ale pořád doháníme ten západ tady v tomhle, jo, a sorry, bych řekl, že to, jak dlouho žijeme, je jako jeden ze základních ukazatelů kvality té společnosti, jo, jako ano, té společnosti to přináší x problémů, jo, prostě vyrovnávání se s duchem a tak dále, jo, ale to je prostě neudiskutovatelný fakt, jako můžou si ti levičáci prostě vykládat, co chcou, jo, ale toto je neodiskutovatelný fakt a ten právě říká, že toto, ten systém, který máme teďka, je dobrý. On není ideální, ale je dobrý, jo, a ten systém před tím rokem 89 byl špatný a já zase neříkám, že tam nebyly dobrý věci, jo, neříkám, to v žádném případě, ale jo, ten celek prostě naprd. A ten celek, OK, teďka co máme. Jo, to je jako jednoduchý. Jo, to je jednoduchý. Jo, a jako mohl bych rozebírat to, co tam říkala o tom, jak chce přidat, Marta chce přidat chudým, střední třídu nechat a skrouhnout bohatý, jo, a tak dále, tak, jako tady takovýhle nesmysly, ale na to kašlu, protože toto je pro mě ten hlavní bod té jejich bolševické lži, jo, prostě tady nebyla, tady se na to sralo, jako, jo, prostě vozičkáři se zavřeli, jo, tělesně prostě se zavřeli, jo, byli odsouzení prostě bejt, jako ne, že fyzicky, jo, ale byli odsouzeni být mimo tu společnost, jo, a jako jestli toto považujete za dobrou péči, OK, ta většinová společnost se na ně nemusela dívat, jo, jako jasně, jo, ale nevím. Hele lidi, takový videa budou a budou o víc stranách, jako já se přiznám, že se na to chci dívat trošičku pozorněji a jako třeba ta ODS taky ode mě dostane na prdel, jako nebojte se nic, jako, protože ne všecko, co ta ODS říká, jako tak jako se mně úplně tak líbí, jo, jako já, jako OK, já jim to tam zase hodím, jo, ale jako bacha, jo, jako a jako Piráti dostanou na prdel, jako Piráti hrozně moc dostanou na prdel, protože ten hype okolo Pirátů jako mě teda nehorázně sere, jako jo, a řekl bych, že ten hype je prostě jenom proto, že je to cool, jako jo, takže asi tak a to mě uráží. Takže lidi, zatím se mějte a čau. To už je konec.